Hello. Nemůžu spát. Takže mě dělat píčoviny v Robocraftu dvojice, protože můžu. Pojďte. Užijte si hru se mnou. Nic lepšího mě nenapadá. Jsem totiž... debil. No, hello, jak se mám? Znovu. Kráva. Kočička. Všechno krásný. Tak. Nebudeme zdržovat, už se nalouduje hra krásně. To. Zero care. 3, 2, 1. Ty kokos, oni to teda vylepšili. Kočím vidím kam mířem. To střeleně kůl. Ta textura, oh my god. Takhle to nebylo ještě minulý playtest. Zabité. Proboha, to je zabitý! O můj bože, ta textura! Kokos! Tak to nebylo čet! Už ta hra zase úplně něco jiného, já to žeru. Ah, trefil jsem se, fuck you. Kabič! Týpek vůbec neví o co go. Si ani neuvědomil, že stojím vedle něj. Jsi měl znehybný parchom kapičky. I got this, bro! Jdem. Tak a teď útok, vole, kde byl. Oh shit. Hello. Co se jich sakra za? OK. Motherfucker. Tohle to ne, kámo, tady ty flip outa se mi nelíbí. Tady jsou celý z armorových bloků, you know? To tady jdou zničit. Kdybyste se chat ptali, proč teďko hraje tu hru tolik lidí, je to kvůli tomu, že je nějaký ten Next Fest, nebo co to je, na Steamu bude. A oni vypustili tam Break Early pro všechny ty beta testery, jako jsem já. Die, bitch! Kámo, to týka trefy, to je něco. Ty lítače nemám rád. Dvě hry, stejný problém. Já si musím naučit postavit takový auto, tyhle. Domů! OK, now we have a problem. Vůbec nevěděj, kámo. Vidíte, s těma flip-flipnicima autíčkama mají něco, tak jsem já. Takže ho změníme.
Kokos. Vezmeme power robota. Máme power robota, nebo si to říkali. Kdo z našeho týmu něco? Cool. Nevím co. Whatever. Typik je daleko. Co go, my brother? Co zkoušíš? You dead! Tak, flip. Frick. Ne. Mě může srazit! Dává to smysl. Nelíbí se mi tohle. Ukaž, jak se bude hrát s tady tou modifikovanou věcí. To jsem ocenil náklad, přebarvil jsem to na červeno, dal jsem tomu tady to dělo. Kurva, kurva. Budem doufat, že to bude fungovat. Nevím o co go, bratře, ale ty bys si měl odce vody. Ta utíčku vůbec se nemá nic co dělat. Týpek co dva jede. Děj mi life shield, to bude dobrý. Chceme zabít jednou borce. Šikana! Uni! Nice. Jdem na další. Nechápu, jak mám aimit s takovýma věcma v hadu. Ale whatever. To je ten silnej robot, toho se dotýkat ani nebudu. Já tu nejsem, já tu nejsem. Hello. Nezabili jsme tě teď. Ne. Tak jo. Pěkne můj OG, tady ten scrap shit. A jdem. Chci, jak je tady tu platformu totiž. To je teďko z toho eventu, já to absolutně žeru. Ale nesmí mě to začít takhle srát, tohle se mi vůbec nelíbí. Ty znáš jedlo jedno. My nás chtěj. Můžu zničit? Můžu. Vezmu zprava, ty zleva jedem.
Zase ty, ne. Wow, co to bylo? Tady někdo umí používat tu sniperku, kokos. Nice. Jedem, berem to. Snad někdo bude mít to slitování nasednout ke mně. To je blbý, co? Tě tady nechal? To je smůla, bráško. Tak, vyřešeno. Musíme to zabrat, než se někdo dojede. Tak, easy. Já střím tady tu zovna. Máme to pokrytý. Už je tady někdo stojí. Naskoč! Dobrý, hezky. Bro? Já fakt už potřebuji teammatey, co mi dělají, tohle je hrozný. My neudělali, máme vyhranou hru a oni to prohrajou. Oh bože. You know what? Fuck this. Stavíme si klona toho malýho autíčka a jmenuji sniperku. To je nějak ta nejlepší věc, co můžeme udělat. Tak, ne, tady to, tohle. Že... Tak. Se tam ani nevejde ten název celý, nebo co. Whatever. Hello. Tohle si beru. Kde to je položený? Na vlastní platformě, ok, cool. Tak, tohle chci. Tak, to je perfekt. Barvičky. Easy. To je pa zabitě. Pěkně. Tak, teď máme dva základní roboty, dva testovací roboty nějaký a dva tady ty klon roboty. A já bych tohle udělal úplně jiný barvy. Jo. Fakt uděláme to oranžově, to vypadá zajímavě. Něco červeného? Ne, krása.
To je to nejjednodušší, co můžete udělat, pokud nevíte, jak stavět v týhle hře. To jsem ukládal. Tak. A jedem. Upřem se do toho na max. Já jsem tak hrdý na ten tým z Robocraftu, ty ve, oni udělali první hru, ten koncept nevychytali, vydělali na ní peníze, zabili jí a teď udělali to, co chtěli. To je plánovaný, já věřím, že to tak chtěli určitě. Předplně neudělali na schvál takovou píču. Jak ty loading timey jsou otřesné, jako. Co s tím můžu dělat? Je to alfa. Každopádně. Doufám, že se to brzo načte. Protože já tu nechci čekat celý den. Mlíčko už nebo. Já chci spát. No tohle nejde, člověk. Já nemůžu. To jsem si vzal práš na spaní. Tak jo. To dáme. Chill. To dáme. To nemůže být těžký. Máme tu jenom dva lidi, co vědí, co dělají. Jeden je s náma, jeden proti nám. Je to dobrý. Zatím battle. Našlo to totiž jenom 3 hráče pro ně a 4 pro nás. Jo. Zhel. Tak a vyzkoušíme tady tu novou kráci. Uvidíme, jak moc dobrý budeme se snajperkou. Je to má i optimální vzdálenost na damage. OK, cool. Děkujem za info, to jsem fakt nevěděl. Co seš kurva ty? Bruh. Don't do this to me. Jakoby nestačilo, že už jsem tak kurva těžký používat s tajtím. Mě to mě ještě musí stekat. Ten náš? Si píš, bro, to má covered, absolutně, tak.
Brother, what are you even trying to do? Kámo, tohle... Sada mě, že můžu do first person. Jo, tohle jsem si vzal osobně. Po mně něco leze. A ten shit fakt mi ustřel dělo. Ne, tohle auto je kurva super, ale musím s ním fakt být na dálku a to vůbec ne, jak mám udělat, zvlášť, že si míří tak potřesně a nemůžu z first personu. Proč by mi to nedovolilo z first personu střílet? Měli jste to v první hře, kde to je v tajtý? To zoomování úplně k hovnu. Tohle úplně cancer. Imagine, že chceš takhle na něco střílet. Kde je ten first person? Oh shit, mám a replacement. Nice. Dobrý, ale... Neglodej kota slacking as fuck, tohle se nedělá. I'm running from the law. Jeeee, ty jsi to posral, jsem to skoro mohl jít. Koukám, že jsi měl stejný nápad jak Abro. Podporu. Ty se ani nevíš! Ty jsi zrovna vystoupil! Hezky. Super. Jdem. Jakže pokud pravidla tady ty hry chápu správně, tak jak ty tanky teď máme, tak to je špatně. Jeden turret, který má všechnu firepower, takhle jednoduše ustřelitelný, je extrémně zlé. Vidíte, on má prostě dva, je vyčelený, k tomu nemůžu ustřelit jeden a znajdu. Tak nevěděl, to bylo. Jedem. Kurlík. Jseš drandík. Jitíčko se mi moc líbí. Ale oni už mají silný robota, to je špatný. Nech to bejt! Have been rozebrala. Už mě vyflipuje zase pak. Jo! Nejhorší možnost, kdy vystoupit.
tak. Zkusíme to zrychlit, protože potřebujeme teď cestovat mezi těma bodama, aby nám je nezabrali, to máme co nejrychlejší vyhraný. Takže jedem. Komet mín. Nesměj mít nic. Go. Jedem. Tak, tohle přesně nesmím. Otázka zní, proč se jim to povedlo. Zůstaň k nám. Aha. Jsem tu solo. Ne, to je jejich point. Dobrý, tam se nedostali. Co říkám. To bude good chat. Koukám, že někdo pochopil, jak se ta hra má hrát. Lil. Čus, jak se vede? Tady ty flipboti jsou ta největší sračka. Já jsem musel nějak plížit, já nemám žádný plížítko. Zde. Tak ty jedeš, kámo. Mně fakt chybí ten first person, kámo, tohle to nejde. Tak jo. Kámo, kde jsou všichni naši? To nikdo nehraje. Mě nás prostě absolutně decimujou teďko s tím obrovským botem. To je nefér. To mrdám, kámo, já doufám, že proskočím tím oknem, ono mě to prostě boinkne zpátky. No tohle ne. A tohle vám seru. Ne, oni můžou střílet do kamene, what the fuck. Ale let's go výhra. Level up. Eventový bullshit zde. Profilovka.
za 5. Jsi materiál spíš. Ale tak co už. Já si můžu koupit levely. Gimme. Tak kolik mě stojí ty cache? Co dostanu za... Dostanu... Ani ne level za 100 cache, tak to je trash. Evil Avatar, děkuju. Přesně potřebuji ke svému spokojenosti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To je stovka každá. No, jsem tisícovku, tak to je cool, co si můžu koupit za tisícovku. 6 levelů. Kvalita. Ne, aspoň mám nový avatar. Chat, pokud si chcete zahrát se mnou, stačí stáhnout demo na Steamu. Demo je totiž teďko aktuálně plná verze téhle hry. Zajímavý způsob, jak jako propagovat tu hru. Ne, že ne. Taky dále podporu úplně. Ale co už. Tyjo, já bych někoho umlatil anglickou slaninou, proč to nemůžu udělat? Poudí se ale. Sorry, snad jsem polský salám. Nesedl mi. Hej, a je nás dokonce všech 5. Nevěřím, to bude rozehraný, ne? Když si píš. Jo, to se taky může stát. Nice. Nižší gravitace toho Marzu mi nesedne. Jinak dobrý. Můžu proskočit, prosím, že jo. Ano. Krása, máme letadlo. Já si neumím lítat, takže ho brát nebudu, ale jako podporu.
Oh shit, já tu nemůžu projet. Uvidíme, zkusíme. Třeba. Schovává, chudák. Jedem, boys. Oh shit, ten bastard. Tak je to tam. Odkaď. Rád jel a koleknu to, ale já se bojím, že jak mám odpustím tuhle věž, tak... To jsem, tuhle věž jsem nemyslel. Špatná věž. Chci se naučit jezdit okolo sebe, brácho. Tohle nejde. Ne, oni si vzali zpátky svůj vlastní point, jo. Pak to je zlý. Tak to, abych to tu opustil, protože tady vidím dva kamarády, kteří se o to určitě postarají, že ano. Levitace. They don't even know. Tak, a to podžebejtím. Zkusím něco cool. A vkola v té věži, a budu dělat, že tu nejsem. Třeba nebudu vědět, protože štítej furt je, že jo. Prostě, jestli tohle projde, já nepůjdu moc dýchat dva dny. Koukání přes pravý rameno, kdyby se šlo přepnout kvéčkem a ječkem, když ne to.
No. Držím to úspěšně. Otázka zní, jestli za to budu odměněn. Protože si přijdu jako, že mám úplný hovno. Oni mají letadla. Už. Týpeček musí běžet třeba nejvíc confused, víš co? Skill bonus. Nice. To mi dělá radost tohleto. Co tady svítí? Teď jsem to už odkryl. Nechci, děkuju. Tak jo, chat, nevypadá to, že nikdo oceňuje tu hru, takže asi budu grindit v klidu sám. Užijte, dneska se uvidíme na streamu, mějte se, děkuju, že jste se podívali, ten jeden člověk, co se jí stavil. Zase dneska.